Vojta mi právě tady říká o těch brašničkách a já říkám, natočíme to a on ne, teď ne, a já říkám, kde asi ty chytráku, jako jestli tady budu za 10 let zase, takže ty, pojďme to říct, ty jsi nechal udělat brašničku, no. Pojď k tomu blíž trošku a vzadu je destička, no říkej. Je tam plastová destička, aby to nešlo do kapot, když to je naložený, je to nepromokavý, kordura 5CD, všechno týpek udělá na svoje, na požádání. Perfektní. No a kde ho lidi najdou? Máš to i na druhé straně? Jo, je to tam. Takže AS pomlčka Tex, výroba military výstroje. Martin Kytka. Martin Kytka. Kupka. Kupka. Perfektní. Vidíš to, ani to nebolelo. A má jakou webovku? AS pomlčka Tex.cz. No, perfektní. Tak jo, lidi, mějte se krásně. Čest jak pes.